Tak ahoj holky, tak jsem tady s druhým videem, snad vám bude k něčemu. Nevím, co všechno vám mám ukazovat a co ne. Tak nejdřív vám ukážu, teda včera jsem psala, že jsem objevila ty duo pastelky, ty magický od Faber-Castell. Ty mají tadyhle na konci vždycky jinou barvu a do té se měnějí. Zatím teda jsem zjistila, že se dělají pouze v sadě maximálně 8 kusů. Já s ní malovala normálně, protože jsem sháněla něco, čím by šla dělat voda. Ta pastelka modrá mi tak nějak došla. No a teď jsem ji teda zkusila s vodou a je fakt úžasná. Za prvé neubejvá, je poměrně, drží špičku, takže se s ní i dobře maluje. Takhle vám to ukážu. Vidíte, že maluje tak jako temně zeleno-modře. Spíše jakoby až do modrá, než do zelená. Jinak jsem chtěla teda, když chcete stínovat jednotný, když je ten obrázek, má několik věcí, jako několik listů a podobně, uvědomit si, z které strany budu dělat, jakoby, že mi jde světlo. Některé obrázky jsou i předkreslený, co jsem se všimla, že třeba jeden list má stín zprava, druhý list má stín zleva, nebo šaty jsou špatně vystínovaný. Já se toho nevšímám a snažím se ten stín stejně hodit na tu stranu, na kterou by měl být. Pokud s tímhletím máte trošku problém, mě docela pomáhalo třeba nasvítit si z jedné strany lampičkou nějaký věci, abych viděla, jak ty stíny se hážou. Je fakt, že ani dnes to teda někdy občas netrefím, no tak to se stane. Ale nebojte se toho. A pokud opravdu nevíte jak, tak dostínovat to prostě černou pastelkou. Jo, tady vám teda ukážu, jak krásně se dělá s těma. Řekla bych, že i tady u nich je trošku rozdíl proti mondeluskám. U mondelusek si můžete klidně dojít takhle a k tomu si dojet spocať druhou barvou. A pak to promíchat do sebe. Tady ta bych řekla, že až tolik jako se nepouští, takže tady je lepší už to promíchat, dojet až do toho a trošičku jako skrz. V tom bych řekla, že je teda u těchto magických pastelek rozdíl, nebo když takhle nechám, tak tady to už nedostanu, tu zelenou, jo. Takže je dobrý aspoň takhle z lehoučka to tam dostat, aby se to tam opravdu objevilo. Takže jsem si takhle ten lísteček vystínovala. Tady si ho vystínuju taky. Tady si přitlačíme. Tak. Tady takhle trošku dostracená. Tak. Teď si vezmu, kde ho máme. Uličníka. Asi zkusím, jestli to není moc mokrý, nebo málo mokrý, tak mi z toho kápla voda. Dobrý. Jo, a takhle krásně si to rozetřu. Vidíte, jak to krásně mění barvu. Tak. Máte tady lísteček. A tadyhle třeba zůstala prosvítat ta modrá, vůbec to tam není špatný, klidně to tam nechám. Tak. Jo, takže takhle to pak vypadá. Tak to by byla jedna věc, taková ta novinka. Dneska vám asi spíš ukážu nějaké novinky. Pak bych chtěla tadyhle, začala
Kohinorka vyrábět takovýhle magický gel v různých barvách. Cena je kolem 60-70 korun. Nevím, má se to roztahovat štětcem. Já tady s tím zápasím a nejde to teda. Ředit vodou se to nedá, protože by se ty barvy promíchaly. Ale třeba touhletou docílíte, ale touhle ne, to je zelená. Touhletou docílíte jakoby, že je to mramorový povrch, jo. Takže já si tam takhle hrábnu vždycky prstem a takhle to rozpatlám. Jo, a udělávám to jakoby, že je tam mramor. Je to něco na způsob akvarelu, potom, když to zaschne, vidíte, že to má jako různý odstíny. Je to lepší teda pochopitelně na větší plochy a ne na to, aby se člověk někde vyhejbal nějakým malým lístečkům. Takže to je taková ukázka toho gelu. Takže kdyby někdo chtěl zkoušet, může. Tak, na pozadí teda kolikrát velice ráda používám tyhle dravingy, jo, taky od Kohinoru. Je tam kulička na to, aby to člověk rozmíchal. A dělá to teda opravdu hezký povrchy. Většinou to maluju spíš tady z toho, než to ani nemá čím štětec nic, protože je to takový ingoust. Jo, a podívejte se, jak je to krásný. A na světle teda jsou tyhle zrovna ty od té Kohinorky, že jsou jako metalíza. Jsou třpitivý, když to potom zaschne, tak to má třpitivý nádech. Pod lakem se to, nebo pod tím fixatérem se to nerozpí. U těch pozorů, těch fáberek, pokud chcete použít vzadu křídů, stříkejte to potom tím fixatérem opravdu z dálky, protože ta se teda jako rozpíjí. To už jsem vyzkoušela. Jí se nechce být nerozpitá, jak přijde s něčím mokrým do styku, je to jasný. A teďko bych vám chtěla ještě ukázat, protože se mě často někdo ptá, jak dělám ty pozadí tou křídou. Takže máte dvě možnosti. Buď si křídu nanesete předtím, anebo potom. Pokud chcete opravdu jako tmavý to pozadí, tak počkejte, tak já tady udělám třeba, udělám tady domeček, takhle, dětský domeček udělám, jo, takhle udělám domeček, tak, dáme střížku, tady uděláme ještě jeden domeček, mi to nejde, tak, takže tady mám to, a teďko tady chci udělat teda křídový pozadí. Takže vezmu si křídu, nějakou, třeba modrou, aby šla, že jo? Nebo noc, vezmu si černou, abyste teda chcete udělat noc. Tadyhle si vezmu tampony na odličování. Já mám dvoje v sobě. Takže jinak, tak si tadyhle vyndám jeden tamponek. Takhle si ho přeložím na prstíček, napatlám a teď si takhle udělám ty domečky. To pozadí, jo. Vůbec neřeším, že jsem někam přetáhla.
A vidíte, že je to flekatý, že se vám to třeba nelíbí. Tak odložím si tu černou, že jsme to krapek přetáhli. Pokud je to světlá barva té křídy, tak se dá i potom přemalovat pastelkou a není to vidět. Takže v pohodě nemáte tam potom mezeru mezi tím, když tam dáte nějakou, já nevím, světlou či žlutou. A teď nevidím gumu, no tak si vezmu tuhle, protože tam někam zmizela. To je to, že toho mám moc na stole. Tady si to takhle trošku odgumuju, aby mi tam ta černá nedělala neplechu. Tak. A teď si to zastříknu, aby se mi to nemazalo a mohla jsem do toho malovat. Tak si to takhle zastříknu a nechám si to zaschnout. Tak, jenom takhle zlehka. Holky, musím to nechat teda zaschnout, jo. Tak já se tady položím, až to trošku uschne, aby mi to tam... Vlastně nemusím. No, teďko nemusím. Musím. Mám mokrý domečky. Jsem tam toho foukla dost. To je jedno. Zatím vám ukážu, protože spousta vás neumí malovat těma magickýma pastelkama, tak vám ukážu tady na nějaký třeba, když chci něco vymalovat, ale na té progresce to neuvidíte. Počkejte, já se tady najdu nějakou dřevěnou, možná lepší bude. Jo. Kdyby byly vidět. Já najdu si dřevěnou, vemu si. A stejně ji nevidím, se mi tady normálně, mi je tady někdo krade. Ale tady jedna byla. Tady jedna byla. Je tam schovaná, hele. Tyhle ty pastelky, na ně teda používám velice ráda potom ten blender. Já si vezmu tušku obyčejnou, tady udělám nějaký kolečko. A budete chtít třeba takovýhle kolečko si udělat duhový. Ta tuška se asi bude mazat. Takže naučte se, když to chcete udělat, dělat spíš tahy po celým. A pokud už se vám zdá třeba, že ta barva jde dlouho stejná, tak si tu pastelku v ruce malinko natočte. A ono to zase změní. A zase si ji malinko povotočím. Tady teda se snažím, aby ta barva tam to navazovala. Pak si vemu blender a roztáhnu to. Mám ho špinavý, možná od něčeho. Tyhle pastelky jsou měkký, takže opravdu se to krásně potom takhle promíchá. A máte z toho různobarevný lísteček třeba na kytce. Chce to naučit se jí malinko povotáčet. Oni ty dřevěný jsou na tohleto docela takový neohrabaný, proto jsou příjemnější teda ty progresky. Mají teda i hezčí barvy, ale to neznamená, že to těma dřevěnejma nejde. Já třeba používám hnědou, dřevěnou, úplně ji miluju na to, když chci znázornit dřevo. Což je bezvadný, že pak když děláte takhle léta, děláte čáry, pak si tady vynecháte na nějaký suk a furt takhle jedete ty čáry vedle sebe, povotáčíte si, ta trojhraná se teda povotáčí dost špatně, ale i tak. A pak když to sjednotíte, tady musím udělat ten suk černý, kterýho se nebudu bát, že tam dám takhle. Tak si vezmu ten blender, roztáhnu to, vyhnu se tomu suku teda, abych ho neudělala, aby se mi neroztáhl do toho a vznikne mi vlastně dřevěný prkno. Jo, takže to je další.
Tady mi to teda už zaschlo, takže tady si normálně vybarvím. Děláme třeba červenou střechu, nevím, tady mám nějakou červenou. Jinak tyhle ty Stabilo, pastelky, používám hodně mapetky, skoro na všechno, kombinuju je tady s fáberkama školníma, že mi to tak nějak doplňuje mezi sebou ty barvy. Ale tyhle Stabilo jsou teda úžasný na větší plochy, protože jsou měkký a krásně se napojujou, aby vám tam nevznikaly nějaký ty. Takže takhle si vybarvím tu střechu. Tamhle jsem si to trošku odgumovala, koukám. No, tady to na tom laku malinko hůř chytá, koukám. On mi tadyhle jsem moc stříkla, no, Musíte stříknout jenom tak malinko, aby se vám ta křída takhle nemazala na prsty. Tady jsem to přehvízdla, to je zase moje chyba. To se stane. Jo, tady ne, tady mi to vlítlo moc. Tady je to znát, že ta pastelka píše normálně, takže na to si dávat pozor, pokud chci teda mít to pozadí opravdu nějaký sytý. Já to teďko flinkám, jenom aby to video nebylo tak dlouhý, tak se tady s tím nebudu to. Navíc tady je zase nějaká tma, budu muset prosvítit. Jo, takže takhle, když si to uděláte. Tady jde o to, že totiž na tu pastelku, na ten lak chytá další křída, takže to už byste se tomu nevyhli. Ale na tu pastelku zase křída nechytá, takže teď, když jste si udělali tu střechu, ten lak mi to zkazil, to je jedno. Tak když vezmete tu křídu, máte to zalakovaný, tak krásně uděláte druhou vrstvu, čímž docílíte toho černého pozadí, jo. Vidíte, jak to potom tyko krásně na to chytá. A na tu pastelku ani ne. Jo, takže to je to, jak docílit krásného tmavého pozadí, když chcete mít noční oblohu. Jo, takhle si to přehnu, tady si to jenom otřu z té pastelky, trošku, no a je to. Jo, takže to byl další návod. Já myslím, že se vám toho dneska ukázala dost, tak se s váma zase loučím a snad někdy zase příště něco novýho vám natočím. Ahoj holky.